Dobrý den, vítejte u nového hokejového e-sport podcastu. Hlásíme se den poté, co třinečtí oceláři obhájili extraligový titul z roku 2019. A proto tady vítám redaktory deníku Sport Květoslava Šimka a Ondru Kuchaře. Ahoj. Ahoj. Dobrý den, ahoj. Třinec obhájil titul z roku 2019, loni se totiž playoff nehrálo, byť si troufnu typovat, že i tam by Třinec aspiroval na ty nejvyšší mety, tak rodí se taková nová hokejová dynastie, je prostě Třinec tou nejlepší, největší a nejlépe zorganizovanou organizací hokejovou u nás. Je strašně těžké navázat na nějakou dynastii typu Vsetín. To byl úplně jiný případ, to byla reprezentace, jiné platové podmínky a ty manšafty nebyly tak vyrovnané. Dneska ta liga je extrémně vyrovnaná a ten titul podle mého může vybojovat 5-6 manšaftů. Čili z dynastii bych byl opatrný. Třinec je silný, zdravý, ale nemyslím si, že se rodí nějaká dynastie, která může tituly sbírat 5-6 roků za sebou. Asi, já bych na to navázal, asi ne úplně tituly, ale myslím si, že můžou jako získávat finálové účasti dál, protože být třikrát za sebou ve finále není úplně náhoda a Třinci to fakt ten hokej dělají dobře. Taky se mi úplně nelíbí to srovnání s tím Vsetínem, protože pořád tam je nějaká konotace obrovského hromadění bohatství a skupování všeho nejlepšího, co český hokej produkuje, což se v Třinci úplně neděje. Před několika lety se vydali trochu jinou cestou, pracují s mladými hráči na farmě, čtvrtá lajna jsou mladší kluci, zabudovávají kluky z juniorek atd. Takže s tím bych byl opatrný a souhlasím s tím, že ta doba, kdy tady byl Vsetín, pak Okuzníš, Sparta a pak dlouho nic, jak to bylo dřív, tak to už je pryč a dneska fakt, pojďte se na to Boleslav, jako chyběl kousíček a třeba ten titul byl dneska v Boleslavi, že jo, a vůbec bychom se o nějaké dynastii nebavili, takže souhlasím s tím, že extraliga je tak vyrovnaná, byť ne úplně všech 14 týmů, ale velká část soutěže je na tom podobně, takže těžko budou jako tady nějaká série 4-5 titulů v řadě, si myslím. Je to práce Václava Varadi, který prostě má tu hlavní klíčovou sportovní zodpovědnost za tento úspěch? S tím bych souhlasil, protože tohle je klíčová práce Venci Varadi, že on umí ty role rozdat a umí držet hráče tak, aby ty role opravdu plnili, aby se v nich našli, aby jim to sedělo, aby z nich vyždímal to nejlepší. Ten mančov byl výborně poskládaný. Takže to je z velké části Vencova práce a samozřejmě práce Honzy Peterka, co by sportovního ředitele. Narážím tím na to, že Třinec si mohl dovolit útočit, má skvělou útočnou sílu, nicméně on i skvěle bránil, sám trenér Varadě to teď po posledním zápase říkal a vlastně ve statistice zblokovaných střel bychom našli Třinec úplně na vrchu, takže prostě když máte super šikovné ofenzivní hráče, tak prostě musíte je naladit i na to, aby bránili a dělali i tu nepopulární práci a teď je to na tom trenérovi, aby to těm hráčům dostatečně vysvětlil, aby prostě plnili ty pokyny, takže je trenér Varadě prostě dobrým trenérem nebo i takovým psychologem, učitelem, prostě samozřejmě ty zápasy rozhodují hráči na ledě, ale v tomto případě i trenér na střídačce. Jo, jako já na to navážu na ten herní styl. Třinec ho vyhrál brutální obranou. To je jako potřeba si říct, že defenziva Třince byla neuvěřitelná během celého playoff a naprosto úžasně a trefně to včera zhrnul po finále Martin Růžička, který říkal, že my vždycky na playoff přepneme na jiný hokej. Ptal jsem se, na jaký hokej? Na vítězný. A to je přesně ono. Prostě začne se bránit. Já jsem se pak po zápase off record bavil s hráčema Třince a ptal jsem se jich, jestli je ten hokej baví. Jestli necítí, že prostě by mohli hrát jiný hokej, jestli by nemohli hrát útočný, přehrát toho soupeře útokem, přestřílet. A na tuto otázku mi jenom kluci ukázali na tu zlatou medaili na krku. To je baví. To je baví vyhrávat a zvedat ty tituly. No. Takže pokud se ty hráči pochopí ty role, jak říkal Kvitoš, přizpůsobí se tomu, přijmou to a ten Venca přesně si vybere hráče do těch rolí, které potřebuje. Byl tam Bukarc, nemohl tam hrát, nenašel si roli, nesedl si tam, šel prostě pryč, když to byl drahý hráč a nakonec to byla pro Třinec, to se ještě možná k tomu dostaneme, výměna století, to jako to byla absolutní krádež, kdy přivedli ze Sparty
Petra Vránu, který se stal nakonec jednou z absolutních klíčových postav toho titulu. Ale oklikou se vracím k Vencovi Varaďovi. To není to jenom o hráčích, tenhle titul jde určitě za ním a už jako slyším tady, jak mu v Třinci tepou sochu před halou. Ano, a třeba jaké další cíle mohou být Václava Varadi? Může aspoň on zapustit takovou dynastii v Třinci? Už má za sebou několik účastí ve finále, stříbrné medaile, zlaté medaile, tak jaké mohou být jeho další cíle? Národní tým nebo zahraničí? Tak podle mého Venca Varadě má určitě reprezentační ambice, neskrývá to, chce být nahoře, chce být co nejvýš. Na druhou stranu s Třincem, mám pocit, před minulou sezonou podepsal 7letou smlouvu. To je taky celkem unikát. Jo? Takže otázka je, nakolik se to bude dát kloubit, nakolik to budou chtít nechat kloubit šéfové svazu, ale Venca Varadě má určitě reprezentační ambice. Na druhou stranu, že jo, 7letá smlouva až tolik nemusí znamenat. Tu podepsal pan Růžička taky a teď je na úřadě práce. Takže, ale jo, já si myslím, že bude to otázka hlavně podle mě o Vencovi, o jeho ambicích a o nabídkách, jaké bude mít. Ale včera nevypadal, že by se mu Třince úplně chtělo v brzké době odcházet. Ještě když bych se vrátil k tomu hernímu pojetí, tak Mladá Boleslav dokázala Třinec v základní části 4x porazit a byla i soupeřem třineckých ocelářů v semifinále, tak byla Mladá Boleslav vůbec nejtěžším protivníkem pro Třinec v tomto ročníku a Třinec musel tu svou hru zlepšit. Trenér Varaďa o tom mluvil, že zatímco v základní části proti Mladé Boleslavi se snažili hrát ofenzivně, útočně, aktivně, tak tentokrát přepli více do té defenzivy a začali hrát více účelněji, tak zase nenabízí se taková paralela se Zlínem z roku 2004, Ernest Bokroš, totální defenziva a mistrovský pohár, byť teda nechci říct, že Třinec došel k titulu nějakou destrukcí, to určitě ne. Určitě Boleslav byla největším soupeřem v letošním playoff, Třince o tom myslím si není sporu, ty výsledky o tom vypovídají. Ty si říkal, jestli Třinec musel zlepšit ten systém, ono musel změnit, o tom mluvil Venca Varaďa. Ono musel změnit v tom smyslu, že si prohrají základní části s tímhletím manšaftem 4 zápasy. I když z toho, kolik jsem poslední hrál, 3x venku. Ale prohraje, že? Nikdo jiný Třinec sezóně 4x neporazil. Nikdo jiný, jenom Boleslav. Jo? Takže evidentně ten soupeř si na ně věřil, ten soupeř znal, věděl jak na ně a fungovalo to. A svým způsobem to fungovalo i v playoff, protože Třinec s ním měl velké problémy a i o tom mluvil trenér Varaďa, museli ten styl změnit v tom smyslu, že ještě víc zavřít dozadu, to není o zavření dozadu, jo? To je aktivní obrana, to je aktivní napadání, nepříjemný rezignovat na nějaké golové přestřelky, chtít toho soupeře přestřílet 7-6, tohle Třinec nechce hrát, jo? Pod trenérem Varaďou. Chce hrát 1-0, 2-0, trpělivě čekat, nedělat chyby a udeřit v té svoji jedné dvou přesilovkách. Ale souhlasím s tím, že Boleslav byla nejsilnější soupeř, největší rival pro Třinec. To ano. Jo, jako Třinci ten styl neseděl. Prostě Boleslav dostala svému jménu bruslařský klub, jako ti třinecké hráče naháněli, nedali jim vydechnout a bylo to strašně těžké pro ně, že? I když hráli dobře dozadu, tak zároveň byli aktivní při napadání Boleslav, rozbíjeli třineckou rozhrávku docela vysoko a jako tímhletím jim hodně zatopili. No. To hráči říkali přesně včera po zápase, že Boleslav jednoznačně jako nejtěžší zkouška téhle sezony. Ty jsi, Květoslave, v jednom ze včerejších komentářů tvrdil o tom, že není to o tom, že Třinec vyhrál titul díky přesilovkám nebo oslabením, ale přece jen napočítal jsem tady, že Třinec měl 30% úspěšnost přesilových her a v této statistice v rámci všech týmů, které se zapojily do vyřazovacích bojů, byl zkrátka nejlepší. I v tom posledním zápase proti Liberci dal ze 3 gólů 2 v přesilovce a ten třetí při powerplay, takže prostě pojďme si zase říct, že kdo zvládne oslabení a přesilovky, tak prostě vítězí. To nepochybně, o tom žádná. Jenom bych to poupravil, já jsem netvrdil, že to nevyhrál díky přesilovkám a oslabení. Naopak, přesilovky vynikající, oslabení vynikající. Spíš to bylo o tom,
tam to bylo o tom, ta myšlenka, že to Třinec není jenom první lajna přesilovková, která rozhoduje zápasy a na které to všechno visí. Je to, ten kádr má svoji hloubku, má svoji kvalitu a když se podíváte na lajnu Michala Špačka, což je jeden z podle mě z klíčových faktorů, proč se i tohleto Třinci povedlo letos, protože je to neskutečný hráč a Třinci v play-off i v té základní části hodně pomohl, takže to nebylo jenom o tom, že by měl Třinec jednu přesilovkovou lajnu. Tuhle stejně dobrou měl i Liberec s Birnerem, kolem Birnera. Stejně dobrou měla i Sparta kolem Řepíka. To byla stejná síla, ale Sparta ani Liberec tam podle mého neměli v tomto play-off tu podporu těch dalších formací. Buď jim to nesedlo, nebo prostě tam ta podpora nebyla. A tady podívejme se, kdy a jaké góly třeba dávala čtvrtá lajna, Hrehorčák s Romanem. Jo? Ti odvedli obrovský kus práce do defenzivy a dokázali i jako gólově udeřit. Takže v tom byla ta síla Třince, že to nebyla jenom jedna první přesilovka. Jo, já bych na to navázal, to je, si můžeme rozebrat, že jo. On to si Třinec. Nejenom, že měl 4 lajny, oni měli 13 útočníků. Většinu zápasů odehráli regulárně na 13 útočníků, kteří se různě točili. A i ta čtvrtá lajna hrála téměř pravidelně prostě přes jako 10 minut za zápas. To nebyla žádná náhoda. Liberec, při vší úctě, ti hráli na 2 lajny. Ti hráli prostě play-off na 2 útočné formace. Čtvrtá hrála 3 minuty za zápas, jenom první třetinu, občas tam jako naskočili, jinak vůbec. Ti absolutně dojeli na hloubku kádru, kterou neměli. Sparta to hloubku měla. Ale bohužel ti hráči pro Spartu bohužel prostě nezahráli. Hrála první lajna, druhá byla o něco horší, třetí nehrála vůbec a čtvrtá měla úkoly takové, že prostě se ani pořádně do útoku nedostávala. V tom zase se dostane k Boleslavi, která proto i Třinci zatopila. Protože Boleslav, i když ten papír neměla tak natřískaný, tak prostě měla 4 rovnocenné kvalitní lajny, kdy každá mohla soupeře zatlačit a dát gol. A proto si myslím, že s ním měl i ten Třinec problémy, ale jo, naprosto souhlasím, že v Třinci hloubka kádru, každý hráč měl svoji pozici, měli na tribuně jednoho, dva náhradníky do útoku, do obrany, kteří by mohli případně naskočit, kdyby se někdo zranil. Tohle byla úplně klíčová věc, no. Na tohle se vyhrává a překvapuje mě, že i v dnešní době i ten Liberec dopustil vůbec, i když můžeme se mluvit o době, komplikacích, peníze, všechno, že dopustili to, že šli do playoff s tak úzkým kádrem, že pak museli vzít v případě nouze i 38-letého Pabišku, který prostě rok a půl nehrál extraligu. Hráč to je zase, pozor, hráč to je, nějak bych nesnižoval jeho kvality. Ne, to vůbec není nic proti němu, ale spíš mi jde jenom o tu nepřipravenost u vozovkách Liberce. Je pravdou, že na straně Třince mohl udeřit prakticky kdokoliv, ještě jste snad nezmínili Stránského, Roudvolda, Erik Hrňa, také několikáté finále, Martin Růžička u všech třineckých titulů, tak když jsem naznačil jméno kanadského útočníka, tak kde se vůbec vzal a jak se vám líbil? Pro mě to bylo docela překvapení. Byl to typ Honzy Peterka i proto, že jim to vyšlo v minulých sezónách. Když si to vlastně vezmeme, tak u prvního titulu 2011 byl tam McGregor, u druhého titulu, kolik to bylo, 2019, tam byl Ethan Berek. Jo, a oba dva odehráli, nebo sehráli dost podstatné role. Ten McGregor třeba neměl body, ale pracoval, neskutečný pracant Říč. Verek, myslím si, že překvapil všechny, řekl bych, že nejvíc Dudu, že jo, který o něm mluvil, že to prostě nechápe, proč takový hráč přichází. Myslím si, že i ten Verek ukázal, proč přišel a myslím si, že to ukazuje i v KHL. A zmiňovaný Roadwall pro mě překvapení, protože když to trošku přeženu, neznámej kluk, naskočil do NHL, ale takových borců jsou hromady, ale nehrál od března, čili velký risk. I proto Honza Peterek ho podepisoval tak jako na časový kontrakt, přišel s nimi ten Lear, že jo, který vypadal, že by mohl být lepší, no nebyl. A i tohle je jeden z momentů, že si Třinec sáhnul na titul, protože Jack Roadwold svoje odehrál. Chytil se, rozehrál se, našel si místo, našel si tu herní pohodu i to své uplatnění v mančaftu. Navíc na začátku série se popral s Jaroslavem Vlachem, tak byl to určitý vzkaz nebo takový symbol. Navíc libereckému hráči přivodil nějaké menší zranění a liberecký Vlach dohrával vlastně se zlomeným nosem.
Jo, nebál se toho. Jo. Nebál se toho, ukázal všechny prvky, všechny hokejové prvky. Tohle řekl vlastně předevčírem, jsem mluvil s Jirkou Polanským a ten říkal, tyjo, když vyhrajete na ledě výsledkově, jako je to super, ale když toho soupeře ještě jako zřežete, ještě mu naložíte, co se do něj vejde, tak to dá tomu vítězství jako ještě další rozměr a posune to trochu dál, takže tohle bylo podle mě podobné. No. Pak Jarda Vlach dohrával, že jo, s Monokly, vypadal trochu, jako by šel hrát Winter Classic ven, ale jo, jako určitě to pomohlo. Naštěstí... Že mě vlastně překvapuje, jak Třinec je v tomhle výborný s tím scoutingem a každý rok vytáhnou nějakého Kanaďana. I třeba předtím, jak říkal Kvitoš správně, i ten Verek, jasně, a rok dřív tady byl ještě Corey Kane, že jo? Taky výborný hokejista, kterého Třinec chtěl i dál, ale on jim frnknul do KHL a tak nějak se to stává pravidelností, tak jsem zvědavý, jestli v Třinci Rodvold zůstane, nebo taky vezme Kramle a vystřelí ho to někam dál ještě. A samozřejmě, aby si někdo nemyslel, že zapomeneme na největší ESO, tajný trumf Třince v tomto playoff, tak nezapomeneme Ondřej Kacetl. Když ho srovnám s Jordanem Binningtonem, tak hodně se seknu, nebo dá se to porovnat, srovnat? Tyjo, jestli můžu začít, tak jako úplně mimo to asi není, ale Binnington dovedl St. Louis ke Stanley Cupu, už mu bylo 25. Pořád to byl gólman, kteří se nějak jako vyvíjí pomaleji, pořád to nebyl žádný jako, prostě nebyl to starý gólman, který ho v 35 vytáhneš od rolby a on ti něco vychytá. Ale či už někteří říct, že u Ondřeje Kacetla to takhle bylo, to vůbec. Ale jo, jako taky s nadsázkou prostě gólman souřadu práce, no, jako já jsem to dostával pak po zápase trochu na talíř, že jsme ve sportu kritizovali oba třinecké golmany. Já pořád říkám, že Třinec prostě šel do playoff s dvěma náhradníkama, ale stalo se úplnou náhodou, že šel do branky Kacetl. Jako nedostat Kuba Štěpánek covid, tak začíná playoff na 100% on a bylo by to třeba úplně jinak. Jako. Ale Ondra Kacetl tam naskočil, bez tlaku, ty vole, tak to na mě zbylo, tak to zkusím, no a už jako tam nikoho nepustil. A pak, že jo, jemu je 30, odchytal jako neskutečně. Můžeme si říkat všechno jasně, super defenzíva, výborné blokování střel, pomoc celého týmu, organizovaná hra, ale prostě 6 čistých kont, říkám to správně, nový rekord extraligy, to je prostě, nebyla to náhoda a odchytal, že jo, všechny zápasy v tom playoff, to je prostě zlato skvělé. Říkal jsem si, jestli se trošku z toho neposadí na zadek, z toho tlaku a všeho, ale ustál to fantasticky. Já bych si dovolil možná s Ondrou nesouhlasit v jedné věci, a to, že Třinec nastupoval se dvěma náhradníky. Já Kubu Štěpánka nepovažuji za náhradníka. U mě v mých očích je to pořád kvalitní gólman, zkušený gólman, který to prokázal. Prokázal to naposledy i na Spengler Cupu třeba, že jo? Vychytal fantasticky, není to tak dávno. Třinec si přivezl stříbrostama. To je gólman, který v playoff to umí zavřít. To, že si zachytal playoff naposledy ještě proti Dominiku Haškovi ve finále za Vítkovice proti Pardubicím, jo? A je to teda nějaký pátek, tak to neznamená, že by nebyl schopný to v play-off stejně zavřít jako ten Ondra Kacetl. Jsem přesvědčený o tom, jak říkal Ondra, Kuba by šel Štěpánek do brány jako jednička, s tím se počítalo. A jsem přesvědčený o tom, že by odvedl stejně dobrou práci. Tím nesnižuju práci Ondry Kacetla, neposmolil se z toho, zvládl to, ale ono se ani taky nebylo moc čekat, že by to psychicky nezvládl, protože ten kluk za sebou má něco, jako chytal baráž a chytal tu baráž fakt skvěle a to jsou větší nervy než první, druhé kolo playoff, podle mého, jo? To je opravdu existenční boj o bytí a nebytí a tam to zvládl perfektně. Takže ano, bylo to svým způsobem riziko, ano, nebyl prověřený gólman v organizaci, která opravdu myslí na zlato, ale zvládl to dobře a klobouk dolů předtím. A samozřejmě před celým mančaftem, protože ten hrál do defenzivy opravdu famozně. A když si připomeneme ten jeho příběh, tak on se neuchytil v Pardubicích ani v Brně, rozchytával se v Přerově a přece jenom šance liga, byť má určitou úroveň, tak ale finále extraligy je o něčem jiném, tak není to o té psychice, že by se z toho rozklepal, ale přece jenom teď na něj pálili jiní útočníci, tak není určitě úplně tak jednoduché z Přerova přijít do Třince a vychytat titul.
Přerově jsou taky dobří borci, kluci, pozor na to. To je stejná palba, to je stejná palba. Ne, ale on se dostal do lavfu, on se dostal do lavfu, do psychické pohody a věřil si. A cítil, že ten mančat věří jemu. Cítil, že trenér mu věří. A jestliže tohle golman speciálně cítí, že není na něho žádný tlak extra, že udělá jednu chybu a jde z brány, tak to prostě vrátí. A ten Ondra Kate to vrátil. No, to je přesně o tom, že a hlavně je to zkušený golman. On se prostě i proto se z toho nepodělal, protože prostě mu je 30 a i tak jako už měl na kontě 250 zápasů v extralize. To nebyl žádnej jako vyukanej zobák. Jo? Přišel z Přerova, to je, jak říkal správně Martin, spíš mě tam jako baví na tom ta linka toho, že jsou to oba dva, i Štěpánek, i Kacetl, jsou prostě jako dva golmani odložený, který nechtěli Pardubice třeba. Jo? Můžeme si říkat, že nedostal šanci v Kometě, můžeme si říkat, že Třinec byl aktivní před uzávěrkou přestupů, že hodně pracovali na tom, aby posílili ten golmanský tým, aby šli do playoff s větší jistotou v zádech. Nakonec se to nepovedlo a víte, jako nebylo to třeba, napsal se sám, nebo Ondra Kacel napsal další úžasný příběh, o kterém se bude ještě dlouho povídat. A přece jenom v roce 2019 šel Třinec do finále se Šimonem Hrubcem, který už byl zkrátka prostě prověřený a člověk věděl, že tu bránu s největší pravděpodobností zavře. Ostatně teď v podstatě sahá po titulu v KHL v dresu Avantgardu Omsk, no tak s tím narážím na to, že teď prostě ten Kacetl byl určitým překvapením a možná takovou jako nejistotou, alespoň pro tu veřejnost. Pro veřejnost možná, pro ten mančaft to nakonec tak nevypadalo. A jenom bych možná ještě doplnil výbornou práci s brankářem a Jarda Kameš v Třinci, prostě taky je to muž, o kterém se úplně nemluví, je trošku schovaný vzadu za Vencou a Raďou a tím, že on na sebe poutá velkou pozornost, ale už je v Třinci taky řadu let, Šimona Hrubce prostě vypiplal, když Šimon tady přijel, tuším, ve 20 letech nebo tak nějak. Teď má další golmany, dokáže pracovat i s těma zkušenějším, a když mu přijde hotový golman, tak je umí nachystat, dostat je do té potřebné pohody, vyladit je a i on má určitě na tom jako velkou zásluhu, na tom, kde teď Třinec je, i z pohledu, nejenom z pohledu golmanu. A Třinec před sezonou prošel takovou menší generační obměnou. Skončili veteráni a legendy, Adamský, Polanský, skončil také Krajíček, Rod, ale Třinec to dokázal nahradit, vybral si na tom přestupovém trhu ty správné typy, tak opět práce Jana Peterka. No, jestli přestupový trh, nevím úplně teď přesně, ale když si vezmete, tak třeba ti kluci z té čtvrté liny, dobře, jsou to slovenští hokejisté, čili to není úplně budoucnost pro náš hokej český, ale Hrehorčák, Miloš Román, oba prošli mládežnickýma organizacema v Třinci, jsou tam od děcek v podstatě, odskočili si do Zámoří, tam si to vyzkoušeli, ale vrátili se v podstatě domů. Takže to nejsou nakoupené posily, to je práce, to je dlouhodobá práce, třeba konkrétně s nima. Mně se ohromně líbí Marian Adámek, obránce. Vynikající borec, ten klub v sobě má potenciál. Věřím, že Ondra se mnou bude souhlasit, no uvidíme, dodá si svoje, ale má v sobě potenciál a teď byl taky na hraně, protože trenér tam sadil třeba na zkušenějšího Freibergse, jo? Ale když tam ten Marian Adámek skočil, tak prostě podržel ten mančaft. Jo, rozhodně. A to je taky, že jo, to je kluk, rodák z Třince, který tady prostě hraje taky úplně od mimina, že jo. Takže jo, souhlasím, to není úplně jako přestupový trh. Já jsem právě vzpomínal to, jak to bylo dřív, ještě třeba před 10 lety se Třinci čekalo na první květen a prostě oznámilo se 5-6 nových hráčů rovnou a točilo se to tady prostě ve velkém. Dneska je to úplně jinak. Dneska je ta fluktuace minimální. Tady je prostě fakt nastavená dlouhodobá cesta a 1. května se oznámí dva hráči. Letos možná to budou tři, že jo? Můžeme si říct, že v Třinci končí Stránský, Špaček, Gernát. Tyhle ty kluky bude těžké nahradit, ale Třinec už to má nějak jako rozházené, že i tohle by měl zvládnout. Ale zase nebudou to jako žádné velké zbysilé nákupy. Naopak, myslím si, že by se měl, to možná Kvitoš bude vědět o tom víc, že by se měl posunout Miloš Román z té čtvrté liny, dostat víc prostoru, třeba ve druhé lajně ukázat ještě víc prostě ofenzivnější produkce a dostane větší roli. Takže
souhlasím, že jako z ohledu Třince se žádná divočina na přestupním trhu čekat jako zase nedá. Ještě bych možná připomněl, jenom tak pro zajímavost, můžeme to oprášit, vzpomínáte si určitě taky dobře, Třinec chtěl získat z Liberce Libora Hudáčka po jeho super excelentní sezóně. Byl, myslím, jako na špici bodování, vyhrál bodování cizinců. Nepodařilo se to, ten Libor šel do Ruska, dostal lepší nabídku a Třinec tam vzal třeba Dana Kurovského, jo, z Vítkovic. Kluk, který je šikovnej, je výborný, ale prošel si strašnou spoustou zranění a nevědělo se, jestli vůbec bude pokračovat v kariéře, nebude pokračovat v kariéře. V Třinci dostal znova šanci přes partnerský klub ve Frýdku Místku a taky mi si ukázal, že byl platným členem toho manšaftu. Byl vidět v playoff, rozhodně. Jakou roli tedy hraje třinecká farma ve Frýdku Místku? Ostatně Liberec je také známý svou farmou v Benátkách, takže určitě je tady vidět nějaký progres u těch týmů, které mohou ohrávat ty mladé hráče až juniory v té šance lize a pak je případně vytáhnout jako tajný trumf i třeba v playoff? Rozhodně to má smysl, ty výsledky tam vidět jsou. Když to vezmeme zpětně, vlastně nejzářivější případy byly David Činčela s bratry Kovařčíky, kteří se tam obouchávali dlouho, ale obouchali se tam tak, že i v tom našlapaném kádru Třince se nakonec probojovali, by to bylo těžké pro ně. V jiném klubu by se možná do toho dostali daleko dřív, daleko větší prostor by třeba dostali, ale probojovali se tam, dalo jim to, co mělo a fungovalo to. Já teď úplně přesně nevím, jak to bude fungovat dál. Honza Peterek mluvil něco o tom, že ta spolupráce jako časově nějak končí, tak jestli se budou snažit to znovu obnovit, na tom znovu popracovat nebo si najít nějaký jiný manšaft. Podle mě by to byla škoda, kdyby o to Třinec přišel, protože to evidentně funguje. Obou straně. Jo, Třinec toho těžil, přesně jak říká Květoš. I proto třeba je v extralize Marian Adámek, že jo, v obraně hrál, naskočil v play Honza Zahradníček, to jsou přesně kluci, kteří prošli Třincem mládeží, ale potřebuješ udělat ten mezistupeň, protože bohužel juniorský hokej u nás tak jako mizivá, mrzká, že nepřipraví hráče na dospělou extraligu. Takže oni udělali hodně dlouho, stali na tom schodu, přesně jak říkal Kvitoš, trvalo to, ty hráči museli toho zkousnout hodně, já nevím, 3 sezony se prostě mlátit v tom Frýdku, počkat si na šanci, ale vyplatilo se a tohle je podle mě super příklad i pro mladší hráče v Třinci. Není to, jak to bylo dřív, že neměli jste šanci prostě jako mladý se téměř, když to přeženou do Ačka dostat. Dneska, když vydržíte, pracujete na sobě, tak tu šanci prostě dostanete. Proto se to jmenuje Šance Liga taky, že jo? Poslední téma, to bychom nemohli opomenout, tak aspoň na závěr. Faktor Petr Vrána, tak stala se mu ta tragická událost, je to citlivé, ale on se dokázal vrátit jako vítěz a možná i on byl tím posledním dílkem do té třinecké skládačky, která získala titul, protože když hráči viděli, že se jim vrátil kapitán i za těchto okolností, tak třeba je to semklo až k této jízdě. Co myslíte? Bych řekl, že nebyl posledním dílkem, ale prvním dílkem, protože odvedl opravdu kus práce. Je to kapitán, je to charakterově čistý člověk, výborný borec a hráč i herně. A ten manšaft stmeloval v sezóně, i v těch sezónách, co přišel ze Sparty, Ondra to zmiňoval, kauf století pro oceláře, takže podle mě první článek toho manšaftu. Sami hráči Třince to včera zmiňovali, že jak je to semklo, stmelilo a že prostě ten titul, jako, že jsou rádi prostě hlavně za toho Petra, že i pro něj to vyhráli a byla to pak silná scéna, když po zápase převzal titul, že jo, jako kapitán a pak jezdil po ledě v náručí se synem, myslím, že kde jaké oko nezůstalo suché. Podobná možná trochu paralela s Davidem Činčelou, že jo, kterému umřel taťka, hokejový trenér před lety a vím, že stalo se to v jeden den a David další den šel na zimák trénovat a chtěl hrát zápas, protože chtěl do toho co nejdřív zpátky naskočit, pomůže vám to zapomenout. Ta rutina jako nikomu by nepomohla, kdyby se utápěl doma. Vidět to strašná tragédie, ale myslím si, že i pro něj to byla jako nejlepší možná cesta a teď se to jenom jako potvrdilo. Souhlasím,
Je třeba asi si říct, že Třinec nebo ti lidé z organizace nějak netlačili na Petra. Jak říkal Ondra, bylo to čistě jeho rozhodnutí. Chceš hrát, nechceš hrát, chceš s tím bojovat, záleží to na tobě. Nikdo na něho netlačil, potřebujeme tě, jsi kapitán, bez tebe playoff nejde. Tak to nebylo. Bylo to čistě na něm a je pravda, že to mohla být jedna z klíčových věcí tohoto playoff, že když se ta nešťastná událost stala, tak okamžitě padaly kurzy na to, že Třinec je schopen vyhrát titul. Najednou z kandidáta na titul se dostal na pozici 4-5-6, protože se ti rozpadne první lajna, sehraná, která funguje celou sezonu výborně a patří k nejlepším v lize, rozpadne se ti přesilovka, jo, a teď jak to vlastně vzít, jak to v té kabině vzít, jeden se dívá na druhého, co bude s tím Petrem, jak mu můžeme pomoct, jak mu nemůžeme pomoct, co můžeme říct, co nemůžeme říct, jo, a ten Petr i tím přístupem, i tím, jak se choval, tak tu kabinu zpátky nakopl, dostali do takového herního tranzu a byl to jeden z klíčových faktorů, proč se to Třinci letos povedlo, podle mého. A tímto postřehem bychom ukončili dnešní hokejový podcast, ve kterém jsme probrali extraligového šampiona z Třince, tak to byl Květoslav Šimek, díky za tvoje názory. Ahoj, díky. A Ondřej Kuchař. A my se uvidíme zase někdy příště.